Přátelé, víte, co je to Areovo pole? No, bůh Ares byl řecký bůh války, potměšilej tvor, který se radoval z toho, když se lidi mezi sebou byli. Dokonce báje říkají, že se přidával na jednu nebo na druhou stranu jenom proto, aby byl boj lidější. Areovo pole se objevuje v jedné báji, bo Zlatým rouně, a je to vlastně pole, který je osetý dračíma zubama a z těch zubů potom vyrostou bojovníci a mezi ně stačí hodit cokoliv a oni se mezi sebou pobijou. Tenhle ten příklad jsem tady už možná, nebo ne možná, docela určitě říkal. Víte, když přišel covid, tak už jsme za sebou měli několik takových jako situací, kdy prostě dělali jsme si z toho i legraci, že vlastně odborník na americké volby se stává odborníkem na vakcinologii a potom se z něho stává odborník na fotbalovou problematiku nebo co já vím. To je tady už asi dlouho, ale musím říct, že ta vyložená chuť lidí se pohádat o věci, které ve skutečnosti nejsou zdaleka jako těma, o kterých by věděli ve svém životě nejvíc, to mě teda děsí. A ta chuť, skoro bych řekl, přidat se na nějakou stranu, jenom aby byl boj lítější, to mě děsí. Samozřejmě nejvíc mě to děsí v prostoru křesťanském, protože si myslím, že zrovna v křesťanském prostoru by se měl nacházet jakýsi klid a přijetí. Měli by tam lidi mít chuť se spolu dohodnout, mít chuť spolu být navzdory tomu, že mají třeba rozdílný názory. Ti nemrtví bojovníci z toho Areova pole neměli rozum a tak nám ta báje vždycky připadala jako taková prostě, jako popisná, že přece člověk by nemohl být takovýhle blb. Jenomže já vidím, že se tohleto děje. Nechci snad nikomu sahat do svědomí, abych jako říkal, že ten rozum má nebo nemá, protože naopak rozum a rozumnost je právě to, čím se obě dvě strany jako nejvíc, nebo všechny tři strany, možná všechny čtyři strany nejvíc ohánějí, jo? Protože to, co je opravňuje k tomu, aby zastávali nějaký radikální názor, je právě ten rozum. Jenomže já si myslím, že ještě víc, nebo ještě vejš než ten rozum, stojí láska. Stojí chuť se dohodnout. Stojí snaha přijít na to, jak být spolu. Stojí možná i snaha potlačit svoje ego, abych nemusel neustále tlačit svůj názor dopředu na úkor názoru druhého. To mě děsí. Děsí mě, že když se rozhlídnu, že lidi už pomalinku volají po defenestracích a věšení po kandelábrech. Děsí mě to, že se začínají objevovat věty jako já mám pravdu a ty jsi nikdy neměl, nebo jestli nejseš úplně hloupej, tak přece víš, jak to je. Děsí mě tohleto rozdělení. A tak bych si moc přál, aby k rozdělování nedošlo. Ať už je tématem covid, nebo válka, nebo vláda, nebo LGBT, nebo zvyšování a snižování důchodu, nebo já nevím, ekologie. Všechno to jsou věci, které člověk musí řešit a měl by řešit, ale myslím si, že to první a hlavní, co by měl mít na paměti, je, že by měl zachovat vztahy s lidma, se kterýma žije. Ale to je těžký. Tak Pán Bůh s náma.